Dámy a pánové, naším dalším hostem je největší hvězda smíšených bojových umění v Česku, Carlos Terminator Vemola! Dobrý večer, já, promiňte, Evo, já bych vám dal tohle, vám naleju úplně čerstvou. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem vám, protože ty smíšná bojová umění je celkem nový sport, tak já jsem vám tady vzal Fight Special, tam je zajímavý čtení, tam se o tom sportu dozvíte plno. Časopis. Tak, časopis. Aha. A mě celkem zarazil ten první dárek, co jste tady dostal, vy jste dostal náramek. Ano. A vy jste říkal, že to je jako zženštělý, já ho právě nosím taky. Já koukám právě, no. Já jsem... Ale mně přijde ten takový zženštělý. No, já jsem právě... Já jsem poprvé v takhle v divadle a když jsem sem přišel, tak mě nahnali do maskérny a paní říká, pojďte, my vám musíme dát make-up. Já bych vás dělali celý den. A já říkám, ale ne, já jsem domlácený fighter, to je takový zženštilý. Ona říká, ne, ale pan Karaus, ten se make-upuje hodně a rád, tak musíte taky. Hele. Já jsem říkal, že i dneska vyrazíme za to, jak lže. To já nevím, já jsem tady poprvé. Ale no tak máte jiný publikum, já jsem se díval na video na to vaše publikum. No, tak... To je takový ostrý jako bouření. Ne, oni to jsou úplně hodný, normální, ale fanděj. Ne, ale mě fascinovalo, já jsem to nikdy tak jako podrobně nesledoval a kvůli vám jsem se v tom chtěl trošku proškolit, protože přece jenom mám k tomu úctu, k tomu, co jste dosáhl a respekt. A zaujalo mě už to komentování těch sportovních, těch, to jste někdy slyšel, jak oni to, ty český komentátoři moderujou. Tak když komentují mě, tak jsem to neslyšel, že jsem právě v kleci a pak... Ale jestli jste si to pak ani, nepustil na videu, ne? Já radši ani zpětně, ale no, slyšel jsem jiný komentáře. Oni o vás špatný jako neříkají nebo to, ale člověk se na to musí říkat, protože říkají, a už se tam objevuje krev. A pak říkal takový, já myslím, že Frencík nevidí na jedno oko teďko. Tak to je v tomhletom sportě si myslím jako celkem normální. Jo? Jo. Ono to není nic novýho, že jo? My jsme takový moderní gladiátoři už tenkrát. Že jo? Já vím, ale měli bychom vysvětlit, protože já jsem taky v tom byl naprosto neznal, já jsem jenom tak rychle kvašně vzdělaný. Tam se může relativně jako cokoliv, tak to ale má to svoje meze určitý. Má to určitě pravidla. Ta krása toho sportu je to, že můžete využít jakoukoliv disciplínu ze všech bojových umění na světě. Ať už je to karate, zápas, jiu-jitsu. Můžete prostě použít všechno a prosadit ten svůj způsob boje. No, ale na druhou stranu jsou tam určitý limity, co se nesmí. Tak, a za to je když tak diskvalifikace. Diskvalifikace, trestný body, napomínání rozhodčího, takový věc. No ale vy jste slavný tím, že ty lidi hážete. Tak já občas zahodím, no. Ne, jo, vemete a hodíte ho a pak si na něm jdete dovádět, že jo? Jo, jo, jo. No, ale počkejte, my si tady uděláme jakou prohlídku, malou, krátkou. Neřív tady máme vaši rozcvičku, to mě hrozně připomněla moje ráno. To mazání? Ne, tohle. Jo, jo. A já si k tomu dávám rádio ještě. Tady končím většinou už. Jsem utánej. To je ta ztráta prvního dechu. No. To je to, kdy ho ztratíte, hlavně, kdy ho ztratíte. Až takhle občas rád zařvu, že jo? No to je správný, nemůžu, no. Tak aspoň posilovně. No. Taky máte dost, jako já. Jo. Tak, to máme tohle. A teď máme druhou, to je před zápasem, kdy děláte ten pohled, že ho jako zabijete v podstatě. Tohle jsem viděl v zoologický. A proto vyžerou první. Tam byla vždycky cedule nekrmit. Jo. Tohle je taky dobrý teda. Ale teď mě právě nakrmějí, ty přivedou soupeře, ale vyžerou první, že jo? Přesně tak. Jo. A tady si říkáte, oddělám tě, ne, tak přijdeš, tak tě hodím. Jo. Tak, a teď bude házečka, hele, teďko tady bude házečka. Tady pár zkušebních kopanečků, tak. Dávám na teď, čas. Teď bude, jo, a teď bude Čapájev. Tak, a jdeme. A hopla! A hele, a už. Ten Karol prostě umí, on to hodí na zem a... Pane, jo. No, tak tohle je pro vás typický prvek, to hození a pak na něj dodělat si ho v klidu už. Přesně tak. No, ale počkejte, já bych chtěl jenom projít slušně tu vaši kariéru, ona je velkolepá.
No, protože teprve bude. Teprve se zahýváme. No já nemluvím o tom, že končí, já to beru tím podle toho, kam až se to dotáhl. Zatím a jak, takže nejdřív jste chtěl být zápasník, pak kulturist. Děkuji vaša. Nebojte se, to je Krauzináda, to je velmi zdravý. Ty svaly úplně naběhnou a tak dále. Nakopávač. No a pak jste chtěl být kulturista teda, nebo co, šel jste do Londýna na zkoušku se podívat, jak se tam cvičí, jak si ty svaly dělají oni a tam jste zjistil, že to je úplně jiný kafe, nebo co? Tak, jo. Bylo tam úplně. Rozhodl jste se, že tam zůstanete. Rozhodl jsem, že tam zůstanu. Že tam se to dá dělat jako pořádně. Přesně tak. Já si myslím, že každý sportovec by měl za nějakou zkušenost napřed do zahraničí a potom se rozhodnout. Nejen sportovec. No, nejen sportovec, asi ale v tom sportu hlavně, no. No a čili tam jste zůstal, trénoval, byl jste jako kulturista, nafouk jste se pořádně? No, byl jsem nafouklej. A oni vám tam dělali nějaký brikule, ty rozhodčí, anglický, britský? Přesně tak, no, oni, protože jak mě kvůli tomu jenkrát začal říkat Terminátor, jak vlastně jsem měl ten přízvuk, I'll be back, a mluvil jsem jako Ukrajinec tam, tak jo. Oni v těch sportech někdy občas ty Ukrajinci a Rusové jako podvádějí. A tak si mysleli, když jsem přijel z východu a přijel jsem na tu soutěž, v juniorech jsem chtěl startovat. A jak já jsem vám říkal, že mám talent ve všech sportech, co dělám, tak jsem byl celkem dobrý, se na mě tak podívali a říkali, vy nemůžete být junior, vy máte nějaký ruský, ukrajinský falešný pas. A nechtěli mě nechat v těch juniorech nastoupit, takže jsem musel jít soutěžit jako v chlapech. No. Jo. A ty jsem taky vyhrál, takže... ty jsem taky vyhrál, ale potom jako na mistrovství Británie mě okradli znovu, tak jsem toho nechal. Já ty prohry těžce nesu a ještě když mě jako někdo okrade, tak jsem si potom říkal, ty že... Ty prohry, to je o prvních 50, pak už to bude jo, brát, jo, to já neznám, ale... Říkal jsem si, když na té kulturistice mě okradli rozhodčí, tak já budu dělat nějaký sport, kde mě neokradou. No. Když mě s někým zavřou do klece, tak co tam rozhodčí nadělá? A tak jste se dostal k tomu. Taky úplně ne, taky k tomu byla taková příhoda, ale tak... No ale vy jste tam dělal nějaký čas ve dveřích, což je v Londýně speciální profese teda. Jo, na dveřích. No, předělával jsem si jako vyhazovač. No a to jsou moderní bojové umění. A tam právě, když jsem nevěděl, jako, co se sebou budu dělat, že už teda mě ta kulturistika nebaví, když mě okrádají, tak tam na mě vystartovali dva takový místní nejlepší zápasníci a já jsem je z toho klubu vyprovodil jako velice rychle a přišel za mnou jejich manažer, když tohle dokážu dělat v klubu, jestli bych se tím nechtěl živit. Oni přišli, zápasníci byli drzí, tak vy jste tak, malinko počochnil. Tak. A on to viděl a řekl, hele, jo. No, on to viděl, jak jsem se s nima jako poradil a... Já bych je musel ukecat, aby šli domů. Jo. Ale takže on to viděl a řekl, jestli byste nechtěl zkusit. Přesně tak, jestli bych nechtěl zkusit jako zápasit. Když to můžou teda dělat oni, tyhle dva dovedové, tak já taky, no. Slovo dalo slovo. Co? A začal jste trénovat teda? Začal jsem trénovat v kleci MMA a už jsem u toho zůstal. No ale tak vy jste první Čech, který je taky v té americké extralize, nebo v tom... Byl jsem první, který se dostal do amerického UFC a to je vlastně, to je jako kdyby NHL v hokeji, prostě ty nejlepší hokejisti odcházejí. No. První Čech. Jste první, kdo se tam z Čechu dostal? První, kdo se tam z Čechu dostal, no. A kolik jste musel zmlátit lidí na to? No, tak ono to není vždycky, kolik jich musíte zmlátit, ale já jsem jich zmlátil teda sice jenom 9, než jsem se tam zmlátil, ale všechno to byly první kola 5 vteřin, 30 vteřin a takovýhle časy, tak... No, než ho chytnete a hodíte. No, než ho chytím a zahodím a... A aby vám to nezakázali, aby neřekli časem, že házení je zakázané. No, to snad ne, no. Ne, to nehrozí. Ale tak to je takový podstatný, ne, prvek toho vašeho vedení boje. No, tak určitě. Já, jak říkám, každý zápasník si může prosadit svůj no, já vím, no. Jako jak zápasy chce. Já když půjdu, tak vás prostě hodím a to je vaše práce, abyste takhle, to takhle, já bych teď to nedělal, ale... Tak, my jsme zase samozřejmě úplně jiná váha. Já jsem střední váha, že jo, vy? Já taky, no. Jo? Ale já teď nikam nespěchám, takže není třeba mě házet. Tak to já máte, si dojdu pomalu. To máte jako já, to taky do váhy hodně schazujete. Ale no to jsem se chtěl zeptat, jak to děláte vy? Vy schazujete pak takový to semče 10 kilo před závodem a to? No, tak třeba 9 kilo za noc občas musím vyschazovat. No to bych potřeboval vědět, jak to děláte. No. Že bych byl od rána hubený a večer bych se nažral zase. No přesně tak, to je právě ten problém, no, že když se člověk nažere, tak to potom zase přibere. Já taky jsem si všiml. Jo, jo. A jak to děláte, že zhubnete 9 kilo?
To je takový jojo efekt, jo. To člověk musí opravdu přestat jít, přestat pít, no. Vana horká, běhat, sauna. Vana horká. Horká vana, ono potom, když už běžíte na tom páse, když už nemůžete, no. Ale potřebujete se dál potit a už padáte, už opravdu nemůžete, tak co jiné můžete udělat? Já se natáhnu do vany, pustím horkou vodu, no. A v té horké vodě se jako člověk může jít do sauny, ale já jsem trošku klaustrofobik, mě ta sauna nevyhovuje, no. Tak já ležím v horké. Mě vadí i ten pás. I ten pás, jo. Tak jenom tu vanu, no. Ta mi nevadí. Jo. Hlavně, aby nebyla moc vážná. Si dám cigárko a kafíčko a... Co je? Říkal Vémola, že mám takhle zkazovat, že jo? Říkal Vémola! No dobře, ale vy takhle hubnete před zápasem, ne? Před zápasem, no. No tak já bych tam sotva došel. No to... Ono se potom zvážíte a máte jako až do druhého dne, abyste se z toho probral. Jo, nebo toto zpět na váhu a pak nažrat rychle. A kremrole a jedeme. Jo, přesně tak. A do klece plnej síly. A čím víc přiberete, tím líp. A... Pak zase rychle nabrat, že jo? Zase rychle nabrat. Ježi. On se s nima pak lehce háže, že jo, když vážíte o 10, 15 kilo víc než oni. No, ale vy máte ty mistrovský pásy, nebo jak se to jmenuje? To, tituly v různých váhových kategoriích. No, těžký, polotěžký, ve střední váze. Tak skoro všechny váhy, co znám? No, docela jsem se do nich naschazoval, no ta těžká je v pohodě, tam se člověk nemusí schazovat. A když musí schodit do polotěžký, tak je to jako OK, a když musí schodit do střední, no třeba 22 kilo, tak to není sranda. A stejně je to divný, ne? Tak vy schodíte na tu váhu, oni řeknou polotěžka, závod je, nebo zápas je až druhý den, a vy už tam přijdete jako těžka. To sice jo, ale to pravidlo je, že my aspoň v jeden den musíme být na váze mít stejně, že jo? Třeba kdyby to dali nám, tak to se nikdy nestane, aby jsme v jeden den byli stejně na váze, že jo? Ale ten soupeř to musí prostě dohnat, aby do té váhy doschazoval. Doschazoval. No. No a teď tady máme ještě jednu ukázku, to je s vaším synem. Aha. Jak je starý teďko? 8. 8. Tady, jak ho učíte hezky česky, se podíváme. Aha. Zdravíme. Tak jak jste prožili první školní den? Tady v Anglii ho mají až zítra, protože tady musí mít vždycky něco special, viď? Protože zítra je první školní den, tomorrow is the first school day, so today is gonna be first lesson, okay? And it's gonna be a Czech lesson. Takže řekni, lvi žerou první. Lvi žerou první. Yes, lvi žerou první. Lvi žerou první. Yes, good boy. No, ale... To jsem si všiml, že to je vaše okřídlené rčení. Lvi žerou první. Přesně tak. A víte něco ještě víc o lvech? Akorát to, že žerou první, že to no. Je... No, jako... A oni jsou v něčem hnusný, jako. Jo, a v čem? No, on když si najde lvici a ona má mladý, tak on je všechny pozabí, když nejsou s ním. Když to nejsou jeho mladý. No tak ono na tom jako záleží, kdy to zjistí, že jo? No taky byste nebyl nadšený, kdybyste se vrátil z nějaké dlouhé dovolené a měl jste doma 4 vlíčata, že jo? Najde novou. Jste do toho hned zatáhneček, ale... On si najde lvici. No ale král je nahoru, teda lev je chytrý, on těch lvicí má jako víc, úplně normálně, že jo? No já vím, najde novou, ona má mladý, ale ne s ním, s tím předchozím, který ho on oddělal. Toho hodil. Hodil a omlátil. Hodil. No a ty mláďata pozabíbe, ty nejsou jeho. Jo, tak to není, no. To není úplně no. Jako hezký. A on teda víceméně... on teda víceméně jenom žere a spí. Žere první. Tak. A spí pořád teda. To je můj ideální život. No já tomu rozumím, je to jako... Samozřejmě. Takže co je na těch lvech blbýho, když vypadá žerou a spějí? Já jsem neříkal blbý, já jsem říkal, jestli o nich víte něco víc ještě. Jo, že oni mají některé zvláštnosti takový. Je to krás zvířat, není o čem mluvit. Žere a spí? Vy jste se narodil v jakým znamení? Hele, o kousek, já jsem to o kousek netrefil, o měsíc. Rak, no, o kousek. Tak co jste? Rak, no. Oj, jo. Já jsem velvů. Jo? Teď tady máte zápas v prosinci, ne? V prosinci 20. 27. v O2 Areně. Koho se řešete? To mě je celkem úplně jedno. Jo. Kdo tam vleze, dostane a jde.
Pozor na diváky, abyste neseřezal. Oni mají celou kartu hotovou, jenom pro mě soupeře ještě teda nemají, no. On není ještě, ne, aha. On se jako... To se ten chudák teprve dozví. On se teprve hledá, no. To si představuji, jak mu to zavolají, mu to vezme a řekne, je, Sobko, za tohle. Vemohla. Ne? Kdy to je? 27. prosince. 20. No, čili Silvestr má jízlu pro ně. Kolik vážíte? Cože? Kolik vážíte? Kolik byste potřeboval? Myslíte, že bych na vás letěl, jako? No, tak zase, abyste nevážil moc, abyste se mě dobře házel, že jo? To by byl klasický zápas David a Goliáš. Hádejte, kdo by byl Davidek. Tak vzhledem k vaší váze asi já, ne? No, asi. A kolik vy vážíte teďko? Já to asi nechci říkat, aby to nevěděli trenéři. Tak, tak to neříkejte. No, protože bych měl mít 84, 27. Vy jste měl mít, jo? Měl bych mít 84. No, to já budu mít brzy už, no. No, já taky, no. Do 27. to budu mít u tobě. Takhle, já myslím, že to stihnu i do 26. A to byste měl, protože 26. je vážení. 26. je vážení? Tak se sejdem na váze. Tak se budu těšit. A děkujeme vám za vynikající reprezentaci. Carlos Terminator Vemola.